Takže čau lidi, vítám vás u mýho dalšího videa a dneska jsem tu na serveru Miners, je to verze 1.5 a dneska tu budeme na bose a na tyhle ty různý. Takže jdeme asi na prase nejdřív. Dokudneme si všechny bose a potom půjdeme na ostatní zase bosíky a tak. Pomoc, mě chtějí znásilnit, homosexuálně. Pomoc, healing by se vždycky hodil, já to věděl. Můj kamoš říkal, že se nikdy nehoděj. Když tak, kdybyste se dívali, kde Crazy Max, to je můj kámoš, já ho týpnu, protože má úplně super, nevím co. Tak. No takže jdeme ho. Wow, tolik efektů. Skill aura, pěkně skill aura. Tak. A asi teda jdeme dolů. A byli. Au. Tak já jdu Bros a jdu vám všechny ukázat. Takže, jako první boss, tu bude... Ty tu nejsi boss. Já si chci tnout. Tady je to slyšet nějaké 3 sekundy, tak to se nevšimejte. Tady Pig Zombie. Spider. Giant a Baby Zombie. A ještě Chicken a Zombie. A ještě prase a skeleton. Já si vidíte něco zkusit. No, lama, no. Mě nevymrčí, když se mě jedná. Ale stejně, mě nezabiješ. Já jsem nesmrtelný. Nesmrtelný. To má věci. To mě už došlo jiný. No tak to mě už došlo jiný jako. No. Tak to bereme regen. Ahoj, skeletone. Ahoj. No, ten má tak málo. Čtrklikám na tebe, čtrklikám. What the fuck, laggy? Ow! Hajle. Promiňte, že jsem tak potichu, ale já se tady soustředím na zabití skeletona. Umřel si. You died, bitch. You died, bitch. You died. Oči, poza, do videa. Video.
Takhle. Teraz se snaj. Omega. A tak si mě klidně zkus zabít. Ty víš, že si mě nezabiješ. Omega, to prase je tak otravný. To je tak otravný. Jedu teďka na tohohle zombíka. A jdu se zkusit. No. Tak. A až se zkusím, tak dostanu pěkně diamanty. Nech mě. Já tě varuju. Já tě varuval. Umři. Oh my god. Tak už umřeš konečně. A vám tu hraje gonky, to jsem si všiml až teď. Gonkix je. Ještě kdybyste si mysleli, kde to beru. No tak já to beru tam v té tabulce vpravo uprostřed. Když mi napsáno bankovníci, tak to musím Gonkix je. To je určitě pravej Gonkix, jo. 1-5-2 hraje Gonkix, jo. Vydělá naposledy 1-3, ne? Nebo 1-4 dokonce. Ale vím, že hrál nějakou menší verzi než je 1.7. To vím 100%. Nebo jestli hrát už víc než 1.7 nebo 1.7. No tak to jsem to neviděl. Bum. Já jsem do křiku. Do voka, píknu voko. Ouch. Bum. Ouch. Bum. No jo. Už mě to nebaví. Tak pojď, Pilamko. Tak pojď. Video ale bude krátký, bude to jenom zabíjení bossíků, ale očekávajte ještě dneska video a to video bude s kámošem z Kome HD asi, jestli tam bude vůbec místo, a nebo prostě ještě možná dneska ještě vyjde video, tak. Takže tohle video bude moc krátké. Tak už umři konečně. Ale dovaru boss a jdu se zkusit nechat zabít něčím. A potom si ho jdu zkusit zabít toho pigmena. Budete si mě nágradovaný? Pořád? Ne. No, it's fucking shit, bitch. Ouch. Umři ty hajzledem. Počkejte, já se podívám, jestli to je kámoš. On už není kámoš. No jo. On už se odpojil, Crazy Max.
Rejřečka. No tak počkej. No tak nic. Umřiju už konečně. No, tak prostě z každého bose padá 10 diamantů, 20 zlata a 30 železa. A takže to bude asi pro dnešní video všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte zanechat like, popřípadě zanechte dislike nebo nějaký komentář. A se s váma loučím, tak čus!